Ahoj, děti. Podíváme se na stranu 30. Je nadepsána části z celku a prohlédneme si úvodní žlutý rámeček. Ten je nadepsán čtvrt půl tři čtvrtě, tak se ho pořádně prohlédneme. Vidím tady číselnou osu a jestli je tady čtvrt půl tři čtvrtě, takže co je celá? Celá je tady celá jedna, takže tato část je rozdělená. Tento jeden celek je rozdělen na čtvrt zapsáno zlomkem, půl zapsáno zlomkem a tři čtvrtě. Takže jedna čtvrtina, když k, te, k tomu přidám ještě jednu čtvrtinu, mám polovinu a ještě jednu čtvrtinu mám tři čtvrtiny, jedna, dva, tři a čtyři čtvrtiny je celek, čili jedna celá. Ale co je tady zajímavé, když se na to podíváme? Že to tady není zapsáno jenom zlomkem, ale i desetinými čísly. Takže jedné čtvrtině v desetině desetinným číslem zapsáno odpovídá 0,25 desetin. Jedné polovině odpovídá 0,5 desetin, a třem čtvrtinám odpovídá 0,75 setin. 1, jedna, 1, jedna celá, jedna celá nula jako desetinné číslo, takže to můžeme takhle nechat. To je stejné. Mhm. Tohle to srovnání zlomků a desetinných čísel, to by se mi ještě mohlo hodit. Tak já si tu tabulku, tak teď jsem tady něco napsal, tak si to trošku promažu a schovám, ta se mi líbí. A podíváme se do prvního cvičení, přečteme si zadání. Podle znázornění na obrázku rozhodněte, které možnosti jsou správné. Tak co tady vidím jako znázornění? Vidím tady sklenici, která má objem 0,3 litru. 0,3 desetiny litru a mám rozhodnout, jestli je to více než jedna čtvrtina litru. No, tak když jsem to povídal. Já si musím hned tu tabulku takhle vyndat. Tak, takhle a ještě tady nevidím ten spodek, takhle ji upravím a už ji jdu používat. Tak, 0,3 litru, to je tady. Takže to jsem na číselné ose zde. A s čím to mám porovnat? S jednou čtvrtinou litru, takže jedna to je jeden litr, jedna čtvrtina to je tady. Jedna čtvrtina je vlastně desetinným číslem, aby se mě to lépe porovnávalo, protože tohle je v desetiném čísle 0,25 setin, takže já porovnávám 0,3. 3 desetiny z 0,25 a to umím. Rozhoduje tady to desetinné místo víc. Takže tohle je opravdu víc. Tady i na číselné ose to jasně vidím. Je to více vpravo. Takže tohle je pravda. Tak. A pořád mám tu samou skleničku. Tady. Ale teďka, jestli je to méně než polovina litru, tak polovinu mám tady. Desetinným číslem je to zapsáno 0,5 desetin. Takže 0,3 desetiny je opravdu méně, a tady i to vidím, že je to méně, je to více vlevo, takže i tohle je pravda. No méně než jedna Čtvrtina litru. No Když je to jednou více, tak to nemůže být méně. Takže tady nezaškrtávám více než jedna, když je to méně, tak to nemůže. Takže jenom tyhle dvě. Tak, pustíme se ještě společně do tady znázornění chleba. A ten váží 1,2 kg. Kde pak to tady máme? Na té číselné ose. To máme tady. 1,2 desetiny kilogramu. Tak teďka zase uvažujeme v jednotkách hmotnosti. No, více než jedna a jedna čtvrtina kilogramu. Tak kde pak máme tohle, tohle složené? Tenhle složený zlomek, ten je tady. Podívám se, jak je vyjádřen jako desetinné číslo. 1,25 setin kilogramu, takže 1,2 desetiny. dvě desetiny, mm -mm, to není více. To je méně, takže to tady nechám být. A teďka je to méně než jedna Jedna, tak, a to, tohle, tohle je správně. Ano, to je vlastně to samé. Takže tady více než jedna, jedna polovina No, ale to tady ani nemám na té číselné ose. To si tady musím takhle protáhnout. Tady by bylo někde 1,4 desetiny a tady někde by bylo 1,5 desetin, protože 1,5 desetiny je jedna a jedna polovina. No a to teda, když tady máme 1 a 1. ne, tady jsme vlastně, tady 1,2, no tak to je méně, více, méně. Takže to bude odpovídat tady tomu. Tak, teď jsem zvědav. Jo, máme to správně. Tak, co jsme se tady naučili? No začali jsme vnímat, že mají zlomky něco společného s desetinými čísly. Naučili jsme se, že, jedna čtvrtina je, l, že jednu čtvrtinu lze také zapsat jako 0,25. No a možná, že je to zjištění k tomu, že někdy je dobré používat zlomky, No a někdy zase je výhodnější používat desetiná čísla.